Moravany u Brna před zásadním rozhodnutím. V referendu můžou dát hlas další výstavbě v obci nebo jejímu útlumu. Policisté v civilu na brněnských křižovatkách kontrolovali, jestli chodci nepřecházejí na červenou, rozdávali i pokuty. Evropští komisaři v Komni. Vesnice soutěží o nejvydařenější obnovu venkova s dalšími obcemi starého kontinentu. Míříme k vám s aktualitami z vašeho blízkého okolí. Dobrý večer u událostí v regionech. Moravany u Brna čeká v pátek zásadní rozhodnutí. V referendu budou lidé hlasovat, jak se bude obec dál rozvíjet. Na jedné straně je možnost omezit další výstavbu, na druhé straně zelená pro další developery na polích směrem k Brnu. Před pár lety tady žilo 1100 lidí, teď 3000. Moravany díky své poloze u Brna rostou závratným tempem. Mají satelity přibývat nebo už je jich dost? Otázka referenda, kterým chce radnice zjistit, jakým směrem se má dát. Zastupitelstvo chce mít potvrzený nebo dostatečný mandát k tomu, aby rozhodovalo o dalším územním plánu. Varianty radnice navrhla dvě. První, o které se bude v referendu hlasovat, stavební ruch značně omezí. Postaví se ještě to, co už je povolené, víc nic. Druhá varianta je naopak hodně maximalistická. Počítá s tím, že se zastaví celý prostor až k Brnu. Moravany tedy nabobtnají buď na 4000 nebo až na 7500 obyvatel. Podle místních ale ani jedno řešení není ideální. Nesouhlasím ani s variantou A, která svým způsobem nerozvíjí tu obec z hlediska zdravotního střediska, z hlediska sportovišť a z hlediska toho, co ti občané tady potřebují. Opozice proto lidi rovnou vyzývá, aby k referendu vůbec nešli. To si vymyslí koaliční zastupitelé jako berličku, aby tu zodpovědnost ze sebe přenesli na občany, tak aby tam občani vůbec nepřišli pro jistotu. I na to je radnice připravena. Pokud referendum nebude platné, o novém územním plánu rozhodnou sami zastupitelé. Spíš varianta A, ale mohla by být i varianta C. Referendum má být podkladem k novému územnímu plánu Moravan. Ten původní loni zrušil Nejvyšší správní soud kvůli takzvané salámové metodě, již k němu zastupitelé neustále přidávali další a další změny. Referendum o dalším rozvoji obce se v Moravanech uskuteční v pátek. Právě teď ale začíná prezentace, na které radnice obě varianty ukáže. Barbora Telfrová, Česká televize, Moravany. A na právě zmiňovanou besedu s občany se teď podíváme živě za Markétou Bočkovou, která je přímo v Moravanech. Markéto, je atmosféra v sále Moravanské Rychty podobně bouřlivá, jako když se o územním plánu obce diskutovalo v minulosti? Hezký večer, tak bouřlivé, jak vidíte, je především počasí tady venku. To jednání v sále je na samotném začátku a zatím je plnější Moravanská Rychta, co by hospoda, než ten samotný jednací sál, ale lidé se přesto pomalu scházejí. Uvidíme, jak s účastí zamáve právě to počasí. Každopádně já jsem s několika účastníky mluvila, ti říkají, že jsou rádi, že se vedení obce snaží alespoň dopředu informovat a s lidmi diskutovat, protože v minulosti tomu bylo právě naopak. Něco se schválilo a teprve potom vedení obce vysvětlovalo, jaký úmysl vlastně mělo a jednalo s občany. Markéto, zjistila jsi, k jaké variantě se většina příchozích zatím přiklání? Tak ti, se kterými jsem mluvila, byli zatím nerozhodnutí. Jediné, co zaznělo, tak bylo, že se jim nezdá, že by ty varianty měly být takto lidsky řečeno ode zdi ke zdi. Buď žádný rozvoj, anebo naopak v podstatě zástavbové spojení s Brnem. Takže byli by uvítali nějakou třetí variantu, která by byla trošku kompromisní, zároveň by umožnila výstavbu, ale nedošlo by k tak velkému nárůstu počtu obyvatel. O tom, jak ale budou hlasovat, mi moravanští neřekli. Tolik Markéta Bočková z Moravan, děkujeme za informace a uvidíme, jak to nakonec v pátek dopadne. Nebezpečné přecházení silnic. Zlozvyk, který měli dnes v hledáčku brněnští policisté. Z jejich statistik totiž vyplývá, že stále víc lidí na přechodech se světelnou signalizací přechází na červenou nebo také mimo přechod. Přejít, přeběhnout nebo dokonce přejet na kole. Lidé si s tím, jak se dostat na druhou stranu silnice, rozhodně nedělají hlavu. Dobrý den, paní, kam se spěcháme? Na přechodu v Komárově přešlo na červenou 4proudovou silnici jen během hodiny, co jsme tu stáli, 10 lidí. Chodíte normálně běžně na červenou? No, já s tím nemám problém, takže jako na...
Na ně si počíhali policisté v civilu. Podle nich je tato metoda účinnější, než kdyby chodce kontrolovali v uniformě. Je to akčnější, musíme ty lidi dobíhat, aby nám vůbec uvěřili, že v té policie pracujeme. Ale stůjte! Stůjte. Kamerku máme, aby jsme si to všechno zadokumentovali, aby vlastně jsme měli nějaký důkazní materiál. Strážníci dnes napomínali chodce na 21 místech v Brně. Jen mezi 7. a 9. hodinou raní řešili 75 přestupků. Chodci většinou odcházeli o 500 chudší. Dá se říci, že přechází celé věkové spektrum chodců na červenou. Od dětí až po důchodce, nejsou bohužel výjimkou ani matky s dětmi, případně i matky z kočárky. Na jihomoravských silnicích zemřelo letos už 10 chodců. Ve srovnání se stejným obdobím loni je to o 4 pěší více. Lehké zranění utrpělo 100 a těžké 30 lidí. Jen během posledních 2 týdnů zemřeli pod koly vozidel 2 lidé. Například v Rosicích na Brněnsku se 64letý muž snažil přejít silnici mimo přechod pro chodce a zahynul pod koly nákladního automobilu. Zuzana Jenáková, Česká televize. Jak už jsme vás včera informovali, zítřejších protestů proti zrušení tzv. Zelené nafty se zúčastní i zemědělci na jihu a východě Moravy. Zpomalí dopravu na několika místech kraje. Všechny protestní akce potrvají od 9 do 11 hodin. Zřejmě největší se odehraje na silnici 1/43 spojující Brno a Svitavy. Auta v úseku Krhov-Letovice-Svitavy zpomalí asi 15 traktorů s vleky. Ve Zlínském kraji se největší komplikace čekají na silnici 1. třídy z Uherského Hradiště na slovenské hranice. Podrobnosti o protestech se dozvíte v dnešních událostech. Už má tuzemský primát, teď touží po primátu evropském. Řeč je o nevelké vesnici Komňa uprostřed Bílých Karpat, kterou dnes navštívili komisaři Evropské soutěže o nejvydařenější obnovu venkova. Komni konkuruje 27 vesnic z celého kontinentu. Dechovka už měla naladěno, boží milosti byly nasmaženy, slivovice připravena. A to ještě neodbyla 8. raní. Snad všichni z Komni si dnes vzali dovolenou. 9 hodin křížek u čísla popisné 90, repáči, klepáči. 9:10 u čísla popisného 38, tam by měla být ukázka mrskáčů. Minutovník návštěvy svou dokonalostí musel konkurovat i diplomatickým zvyklostem. Akce střídala akci, stejně jako pobídky ke slivovici. To vše pro 2 Rakušany, Itala a Češku. Komňa podmínky evropské soutěže na výsost splňuje.